Tak opuste zasedání, přerušuji zasedání, opuste zasedání. Takže tak já tady zůstávám sedět. Já vás poprosím tady dotři, jestli mi pomohl pan inženýr. No, nebo někoho z občanů, jestli mi pomohl pan inženýr, nebo tady vás víc. Zkuste to. Z jakého důvodu? Narušujete zasedání. Nenarušuju vůbec. Ne, ani náhodou. Já tady zůstávám. Ne, já tady zůstávám. Můžete mi někdo, prosím vás, tady pomoct? Ne, vy nemáte pravo na mě sám. Ale můžeme, my vás tady vykážeme tady otáhne. Opuste zasedání. Ale schovej ten spej! Sejdi si jako kurky! Na tohle nemáš právo! Lusku, nech se si a ty tak... Na to nemáš právo! Tady vyhlažeš tím spejem celou dobu na stole! Opuste! Ty máš právo ho vyvést, protože předsedající to řekl, a nevytahovat na něj z obraný spej! Opuste jedna písal! Přerušíme teda zasedání. No to jsem přerušil, opustil jednací sál. Takže všichni máš právo, to tady vyndává. Vás jsem vykázal, vy opustil jednací sál. Já odmítám opustit tento sál. Jsi tady jako policista nebo jako zastupitel? Já jsem ho požádal jako policistu, je tady policista. Bez zájmu, ten tady... Má po pracovní době. Jsi tady jako policista? Je policista furt, já jsem ho požádal jako policista. Po pracovní době policista. Takže pane inženýre, budete se tady chovat slušně? Ne, já jsem pana inženýra Karla Jurkeníka na záležitosti. Já jsem vám několikrát upozornil, abyste respektoval průběh zastupitelstva. Výborně. Takže ještě přijď. Je tady jednací řád? Ano, prosím. Neuvedl jste, dokdy přerušujete to zasedání? Přerušil jsem zasedání do té doby, než do dvou měsíců. Porušil jste jednací řád, já jsem vás několikrát vyzval, abyste nenarušovali jednání zastupitelstva. Jakým způsobem jsem narušoval? Několikrát vyzval. Jakým způsobem jsem narušoval? Nevhodným chováním. Nevhodným chováním jakým? Mezi biozným způsobem jakým? Jaký jednání se porušuje? Dopustil jste se. Napadal jste tady zastupitele, když to nedokážete sami. Máte problém. Takže jménem zákona opustíte tady to zastupitelstvo, rušíte tady veřejný pořádek. Já jsem to neslyšel, mohl by se to zopakovat. Já jsem to neslyšel, nezlobte se. Je to váš problém. Já vám opakuji jako předsedající to zastupitelstvo. Opustil zasedání zastupitelstva. Ještě jednou. Abyste opustil zasedání zastupitelstva pro narušování, které tady neustále provádíte. Vyzval jsem vás, už asi kopáte, takže opusťte zasedání zastupitelstva. Když to by po čtvrtý, tak co se stane? Nic se nestane, vy to opustíte zastupitelstvo, nemůžu vy odejdete, případně vás vykážeme tady, tak nebo vás necháme vyjíst. Dobře, zavoláme si státní policii. To si zavolejte státní policii, opusťte zastupitelstvo. Ale já nemám důvod. To je 150. Díky. Tak mi zavolejte tu kartu. Ale proč já? Já tady nebudu. Já tady zůstanu. No pokud mě jako někde násilím rvat voce, tak ho zavolám. Zastupitelstva. Já si myslím, že si to chce dneska zajít domů, dát si pivo, podívat se na televizi a přijít zase na příští zastupitelstvo. Mějte taky úctu, že jsem přišel. Na každý zastupitelstvo. Ne, já teď mluvím k mojich pánů. Aha, já jsem myslel, že jste... Ne, ten bývalý zastupitel, protože nebyl nějak tak fakt odstoupil a teď to řeší týhle situace, ale pokud se máme snažit taková vážnost, tak je potřeba to respektovat a ho musíme taky spoustu věcí spolknout. Je to sice smutný, ale... Všichni viděli, že ten člověk se celou dobu chová jako hlumák, že jo? Je
Jasně, jasně. Já jsem ti všechny lidi všechno udělal, že? Jakým způsobem, příteli? To máte na točení, ne? To máte na točení, ne? To podívejte, zhasníte to. To by bylo, byste pravidelně zhasínal, tak to moc na to ještě nešlo. Prosím. Takže jste se snažil furt zasínat, tak jako... Já se bavím o jednání, který tady probíhalo hodinu a půl, kdy pan Jordanov napadal zastupitele. Prosím vás, jestli můžu, tak podle jednacího řádu byl dotazovaný pan Vachtl. A podle jednacího řádu paragraf 10, který schválilo toto zastupitelstvo, je v odstavci 2. Na dotazy a připomínky odpovídá dotazovaný člen zastupitelstva bezodkladně. Připomínky, jež zpracování vyžaduje prošetření nebo provedení jiného opatření, zodpoví dotazovaný člen písemně do 30 dnů od zasedání. Čili pan inženýr Jordano se ptal pana Vachtla a ne pana starosty, čili je v právu. Já říkám celou dobu, celou hodinu a půl. Má právo, pan inženýr Jordano chtěl odpověď po panu Vachtlovi, ne po panu starostovi. Je to urgent, ne, je to pozdě od obecního úřadu ulice Průběžná, stará školka, naproti školce. Je, ne, je tady zasedání obecního zastupitelstva, potřebuji tady vykázat občana, který to tady narožil. Čisto popisním, co tady nemáme, je to asi 114, je to, je to řekněme pod Průběžný, asi 100 metrů za obecním úřadem. Co to je ten barák na stavce? 100 metrů za obecním úřadem. Ten nám byl nejlepší, takže pošlete mailem a já se na to podívám. Po pravé straně. Po pravé straně. Naproti nový školce je to bývalá stará školka. Potřebuji tady pomoc, máme s ním problémy s tím občanem, který to narušuje a neopozoruje. Ne, to tady, ale prostě narušuje. Tak, je to jednání zastupitelstva, tak člověk to tady narušil.